Od mých kolegů jste tady slyšeli, i ode mě na začátku jste slyšeli, co všechno je potřeba k tomu, aby zvládnul údržbář. Není toho málo, ale jsou mezi námi i, lidi, kteří to zvládají, kteří se s tím profesně živí, jsou na pozicích poměrně vysokých, například pan Hortlík z TPCA, tímto vám ho představuji, anebo pan Ivanovič ze Škody Auto, kolegové, kteří absolvovali i to, co vám tady teď budu přednášet, a absolvovali to výborně, absolvovali to na té nejvyšší úrovni, a to na úrovni manažerů údržby. Teď mi to nebliká, že bych to potřeboval posunout o jeden slide. Zkusí? No. Počkejte, naklikejte jenom na to. Už jsem to položil. Už vám to bude. Už mi to půjde. Tak, furt se musí naučit. Výborně. Takže Česká společnost pro údržbu může vám všem pomoci v tom, že máme připravené akreditované kurzy na všech třech úrovních, o kterých jsem předtím hovořil, a to na úrovni mistrů údržby, na úrovni techniků údržby a na úrovni manažerů údržby. To je vlajková loď našeho vzdělávání. Jsou tady i čísla, kolik lidí již toto vzdělávání absolvovalo, takže my jsme vyškolili 132 mistrů údržby, 125 techniků údržby, 322 manažerů údržby. Takže to není malé číslo, ale vzhledem k tomu, jak rozsáhlý je náš průmysl, to číslo je hodně, hodně malé. Mistr údržby je kurz, který je na úrovni 8 vyučovacích dní, 64 vyučovacích hodin. Na konci dostávají absolventi osvědčení o absolvování kurzu. Technik údržby je kurz, který už má rozsah 12 dní. Organizujeme ho ve dvoudenních cyklech s posunem cca 14 dní, aby lidi nechyběli v procesech, aby tam nechyběli celý týden. A je to udělané tak, že technik údržby může pokračovat v nástavbě a dodělat si potom třeba i manažera údržby. Takže je to dobrý i pro začínající techniky, když ještě nevíme, jestli ten člověk bude pokračovat dál nebo ne, může si absolvovat tuto střední úroveň a potom na to může navazovat. No a nejvyšší kurz je manažer údržby. Je to kurz, který trvá 20 dní, zase po dvou dnech, a je zakončen závěrečnou prací jednak. Je zakončen v případě toho, že člověk chce mít jednak osvědčení o rekvalifikaci a jednak chce mít certifikát, tak je zakončen ústní zkouškou, písemnou zkouškou a obhajobou závěrečné práce. Tady na to máme i slide. Takže před komisí, pět členů komise, dozor, certifikační orgán Česká společnost pro jakost, a na konci výsledkem je nejenom osvědčení o tom, že člověk absolvoval, výsledkem je to, ten člověk absolvoval rekvalifikační kurz, protože ten kurz je akreditovaný a je na úrovni rekvalifikace ministerstva školství, a případně je to personální certifikát, tohle to je můj certifikát, protože jsem nechtěl ukazovat data nikoho jiného, tak jsem ho za sebou. Takže toto jsou naše kurzy. V rámci kurzů, zase vám to tady nebudu číst, ale je to součástí prezentace. Vidíte, co se všechno ty absolventi dozvídají. Když se vezmu první tematický blok například, tak začínáme postavením údržby, podnikatelskou strategií, cíly. A když se to celé takhle proklikáme, tak vidíme, že toho je poměrně hodně, co se za těch 160 hodin naučí. A když to chcete vidět vizuálně, tak je to tato kniha,
od profesora Legáta a kolektivu, která obsahuje zhruba to, čeho se v kurzech dotkneme. Je tam na konci i pozvánka do kurzu. Kurzy začínají, jsou vypsány na webu, začínají první kurz 5.11., ale vzhledem k tomu, k situaci kolem koronaviru, je možné, že budeme ty termíny kurzů posouvat v čase dopředu, třeba až na ty nějaký jarní měsíce, my to dneska ještě nevíme. Co umíme dál, je přizpůsobit kurzy na míru jednotlivým organizacím. Neumíme přizpůsobit kurz manažer údržby, protože vázaný podmínkama akreditace, ale umíme přizpůsobit už ty nižší kurzy, jako jsou technici údržby a mistři údržby. Teď v současné době školíme ve Škodě auto. Máme tam první várku 11 mistrů údržby. Vzali jsme si základní náplň kurzu, kterou máme na webu, kterou učíme jako otevřený kurz. Přizpůsobili jsme to na míru Škodě auto, udělali jsme z toho týdenní kurz a během tohoto týdne těch 11 absolventů odškolíme. Jsme domluveni, že v rámci kapacit Škody auto budeme pokračovat dál, tak aby jsme odškolili jednotně tu lajnu mistrů a aby jsme do nich dostali ty základní znalosti, které potřebujeme. Takže to jsou kurzy dlouhodobější, manažer, mistr, technik. Umíme je udělat i pro firmy. A potom jsou to jednotlivý monotematický semináře. Zase tam máte v prezentaci možnost si je všechny přečíst, anebo na našich webových stránkách si přečíst i, co je obsahem. A ty zase umíme udělat u nás ve výcvikovém středisku na Zemědělské univerzitě a děláme je i přímo pro zaměstnance ve firmách. Tak uvedu příklad ve společnosti Silon. Jsme školili průřezově 45 lidí na tematiku TPM. 3x15 ve skupině a opravdu se dozvěděli takovou tu nalejlárnu základní o tom TPM od MTZťáka, který nakupuje, přes personalistu, který tomu schání lidi, přes ty výrobní, obslužní lidi až nakonec tomu expedientovi. Protože to považovali za nutný, aby několikrát již umřivší TPM opravdu rozjeli a aby tu údržbu dostali na to správné místo toho výrobního cyklu. Tak to je třeba příklad, když školíme, nebo školili jsme, to je za náma, jak to můžu říct, tak jsme školili přímo třeba ve firmě. Takže já si myslím, že jsem vám ten program představil. Kurzy máme vypsané na webu, můžou se tam přihlásit lidi individuálně. Pokud nám to situace dovolí, můžeme udělat kurzy přímo u vás ve firmě. Pokud se budete chtít zeptat, zeptejte se třeba kolegů ve Škodovce, ty vám řeknou, anebo se ptejte přímo mě, je to úplně nejlepší. Domluvíme se. Rentabilní je skupina kolem 10 až 12, 15, maximálně 20 lidí, potom už to dáváme na menší počet, aby se s těma lidma dalo hovořit, dalo se pracovat interaktivně, je to efektivnější. Takže zase prostor potom pro diskuzi na konci, můžete se i zeptat, můžete se na kurzi hlásit na otevřený, můžete se mnou spojit a já k vám přijedu nebo někdo z mých spolupracovníků přijedeme přímo do firmy a domluvíme se na místě. Rozhodně, jak to říkal Tomáš, bez vzdělávání daleko nedojdeme. Koronavirus nás stejně nemůže zastavit, protože, jak jsem teď počet na webu, biolog říká, ten tady prostě bude a hotovo. Takže se musíme naučit s ním bojovat, musíme se s ním naučit žít, musíme se naučit to prostě překonat. Takže já doporučuji v této tý době zase, tak jak to řekl Tomáš, už to tady padlo, neposílat lidi domů, ať tam seděj, ať jsou tam na 60%. Teď jsem byl ve Škodovce,
mistři, je jich tam 11, a když jsme diskutovali, tak oni povídali, že oni už si na ty pátky volili tak zvykli, že to považují za svůj nárok, a když jim to vysvětlujeme, tak oni běží na odbory. A ještě nám to chodí vysvětlovat odbory. Takže co se děje? Co se děje? Lidi nám prostě parchantě, lidi si na to zvykli, lidi mají ještě poměrně vysokou životní úroveň, vykrádají si budoucnost, neuvědomují si, že za půl roku tímhle tím tempem může jich být polovička na pracáku prostě, až teprve potom si uvědomí, že až se budou zase zpátky ucházet o to zaměstnání, tak jak říkal můj ředitel, pane kolego, jeďte, udělejte si ten certifikát, bude vám to dobrý dalším zaměstnání. Takže to je poselství moje. Nenechávejte lidi za své peníze sedět doma, aspoň je pošlete, ať si do té hlavy něco dají, až se vrátí tak, ať jsou efektivní. Děkuju.